Studenti se po celé republice zapojili do okupační stávky za klima. V Brně stávkovali na fakultách tří univerzit. Jednou z nich byla i Fakulta sociálních studií Masarykovy univerzity. Tahle okupační stávka za klima se koná v rámci hnutí Univerzity za klima, které se vlastně skrze okupační stávky po celé republice snaží upozornit na to, že současná česká vláda a vlastně i ty předchozí vlády selhávaly v řešení klimatické krize. Fakultu sociálních studií si organizátoři zvolili z toho důvodu, že na ní studuje největší počet studentů zapojených do stávky. Pro formu okupační stávky jsme se rozhodli, protože veškerá jiná demokratická řešení, jak být občansky angažovaný, v našich očích selhávají. Přišlo nám důležité vlastně nějakým symbolickým aktem občanské neposlušnosti upozornit na vlastně důležitost a závažnost toho problému. Studenti zapojení do okupační stávky za klima se rozhodli na Fakultě sociálních studií nocovat. A to i přes explicitní nesouhlas děkana fakulty. Mám skutečně za to, že tento protest v této formě není na místě. Na naší fakultě nalezlo útočiště téměř 100 studentů z Ukrajiny, kteří utekli před skutečnou ruskou současnou okupací, a v tu chvíli mně přijde skutečně absolutně nemístné používat termín okupační. Co se týče nerespektování některých zákazů, některých nařízení, vnitřních řádů budovy a tak dál, tak mě to samozřejmě hodně mrzí. Nečekal jsem, že se na Fakultě sociálních studií, respektive na akademické půdě, setkáme s tím, že neoprávněně někdo vnikne do zamčené místnosti, do zamčeného prostoru. Ani vypnutá elektřina, topení a internetové připojení stávkující neodradilo. Na fakultě i přes veškeré zákazy přespali. Pro Monitv Jakub Doubek a Magdalena Jandová.